Já jsem se to snažila tak schovat pod tričkem, takže jsem přesně měla prsa větší, takže jsem spustila to triko a dělala jsem dokonce pohybovky u Ctibora Turby. A on pak říkal, no vidíte, i tlustá ženská se může umět hejbat. Jistá naděje tady je, že to všechno může přejít, když se člověk nezasekne a nezačne dělat nějaký naschvály a že nakonec i ty vztahy děti táta zůstanou hezký. Vítejte na lifey.cz v pořadu na kafičko. Vážení, je to tady, začíná třetí sezóna a já vám moc chci poděkovat za to, že s námi tu třetí sezónu začínáte. A jako poděkování mám pro vás naprosto exkluzivního hosta. Tak pozor, dáma, která je spisovatelka, herečka, zpěvačka, dramaturgině, režisérka, dobrá duše, ale především je to naše princezna. Ano, jedna z nejkrásnějších českých princezen. Vzpomínáte si na tu pohádku, jak tam Jan Kraus, ano, ten kat, Jan Kraus, ze sebe dělá blbečka. Vzpomínáte? Ano, pohádka, jak se budí princezny. A tam krásná Marka Míková. Promiňte, já jsem vás nemohla, Marko, uvést jinak. Teda uvedla jste mě nádherně do rozpaků. Marko, vy jste opravdu hrála v jedné z nejzásadnějších pohádek našeho... A nemůžu říct dětství, protože to je až jakoby života. Já se na tu pohádku vždycky ráda podívám a přiznávám, že jsem ji viděla jako hodněkrát. Ale jaký to je být takováhle celoživotní princezna? No, je to dobrý. Je to dobrý, já si to, no, vážně. Já si to myslím. Ze začátku já jsem byla takový plašán a vždycky, když to někdo zmínil, tak jsem se ošívala, schovávala a dělala jsem skoro, že to jsem nebyla já. Ale čím jsem starší, tím jsem radši, pochopitelně, když někdo řekne, ne, vy jste, nebyla jste to náhodou vy, kdo jste hrála tu princeznu, tak úplně se zatetelím a nasadím hnedka ten úsměv a je mi vlastně hrozně dobře. Ano. A je pravda, že to i používám na různých místech. Hodí se to, prostě když přijdete do nemocnice zahrát dětem a oni vědí, že jste princezna, ano, tak to stojí za to. To je právě, vy jste celoživotní princezna. Myslím, že Jan Kraus si vybojoval, že to není takový blbeček. Jako v té pohádce je to velmi inteligentní a briskní muž. Sledujete jeho kariéru? Tak nemůžu říct, že úplně. Občas se dívám na jeho show. Ale ne často. Je to tak jako jenom opravdu okrajově. Jo. Já se s ním vídám docela často na frekvenci 1. Mám ho pozdravovat? A tak můžete. Jo, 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 jo. A on tak nějak jako za váma dolejzal, vidíte? Nedá se říct, že dolejzal. Ne? On si na mě dělal nějaký nároky, vzhledem k tomu, že byl prvorozený. To je fakt, ano. No, ale bohužel mu to nevyšlo, no. Jasně. A s Hrušínským to vyšlo? S Hrušínským to ve filmu vyšlo, no. Ale tak jako jinak to bylo takový složitější. Možná to znáte všechny ty eskapády a pády z oken. Jo, to je právě jako historka, která se váže právě k vaší pohádce, jak se budí princezny. Tak nějak půlku filmu natočil pan Hrušínský se zlomenou nohou kvůli vám. Ježiš, to je krásný. A teď to zní krásně, ale tehdy to vůbec krásný nebylo. A byl z toho velký průšvih? Já myslím, že byl. Já jsem se styděla teda hrozně moc. Honza byl tam v té nemocnici, všichni se tak dívali, jako to snad ne. No, ale nikdy se to přesně nevyjevilo a nevysvětlilo, jak to všechno bylo, tak proč by taky mělo, že? Přesně, to je hezký to tajemno tam. Až se bude točit, jak se budí princezny 2, tak uvidíme, kdo si kde zlomí nohu. A kdo bude hrát princeznu. No to je celoživotní úloha. To právě, tohle vám už nikdo nikdy nevezme, Marko. Tak dobře. Já jsem z toho filmu nadšená i kvůli tomu, že tam je teda neskutečně dobrý obsazení. Tam i malé role hrajou velký hráči. Strašně vám závidím setkání s Vladimírem Menšíkem. Jaký to bylo? Všechno to bylo nádherný. Mě bylo 17 skutečně, jako opravdové princezně, takže jsem to tak jako hltala s vykulenýma očima. A samozřejmě, že ti staří herci, jakmile ráno naskočí do taxíku, tak už jedou svoje vtipy. Jsou prostě
okouzlující. Já vlastně nevím, jestli to tak je dodnes, to spíš asi víte vy. No, starší herci ano, ano. A ty mladší, třeba kolem ty čtyřicítky už rozhodně ne, a ty kolem dvacítky už vůbec. Už vůbec. A myslím, že se to hrozně narušilo těma mobilama, že? No, že já jsem zažila dobu, kdy jsme jeli ze zájezdu a hodně se mluvilo a vyprávělo a pomlouvalo a tak, že odrbalo. A teď se jede ze zájezdu a všichni jsme na mobilech a řešíme nesmysly. No, to si přesně myslím, ale tehdy to tak nebylo, tehdy jako ten člověk byl bavič a bavič všech, jako ať to byla maskérka, ať to byl řidič, prostě to bylo nádherný, bylo to krásný, zvlášť pan Menšík, že jo, to bylo. Ale to nebyla vaše první role, že jo? Úplně první nebyla, první filmová byla Robinsonka a předtím ještě byla řada takových televizních drobných dětských inscenací. Jo, a vy jste tak jako k tomu divadlu mířila, jakože to byla taková nalajnovaná cesta, nebo to bylo spíš tak jako, no, tak když mě chtějí, tak si zahraju? Spíš to bylo asi tak. Já jsem chodila na dramaťák, určitě mě to táhlo, ale že bych si od začátku říkala, že budu herečka, to ne. Jo. To tak nebylo. Ale na tom dramaťáku mě vybrali do filmu, hodila jsem se jim a pak už jste v tom rejstříku a už to tak nějak hezky jede. No někomu. Někomu jo. Jako někdo si zahraje jednou a už se nikdy životě nezahraje. A už si pak nemusí zahrát. Takže pozor jo. Dvě věci mě ještě zajímají. Když si holka v 17 zahraje takovouhle roli, okamžitě vystřelí vlastně do těch výšin té popularity. Jak to vnímá? Já jsem možná v tom byla zvláštní, ale pro mě to byla doba, kdy jsem jezdila na vodu a kdy jsem vlastně chtěla založit tu punkovou kapelu. Už to tak ve mně začínalo, takže to byl takový veliký rozpor. Jako já, to se nějak vůbec nespojovalo. Ne, to. Takže já jsem měla dva životy. Že jo? Jeden to byla skutečná Marka, druhá byla Růženka. A musím říct, že častokrát jsem si to jako opravdu mezi těmi vrstevníky neužívala, když mi říkali, tak co, jako princezno, jak to, jaký to tam bylo. Tak no, bylo to tak, ano, 17 let. S tímhle souvisí ta moje druhá otázka, protože víte, vy jako princezna v té pohádce působíte jako naprosto něžná, tichá dívka, prostě, která neřekne sprosté slovíčko, maximálně jdi k šípku a tak podobně. A ona ve skutečnosti Marka byla teda, ale divoch, to mě teda baví hodně. No, tak byla, nebyla. No takhle, tak třeba, tak jo, já jsem třeba na Gimplu šla za školu. Znáte to? Znám to velmi dobře. A stalo se vám někdy, že jste byla v rockovém klubu a dala si pivo? A rozhodně. No, prosím. A pozor, a to já jsem třeba nikdy neudělala, ale založila jste punkovou kapelu, veďte. Je to tak. Ty jo, jako punkáči. Punkáčka s blondětýma vlasama a s těma božskýma modrýma očima. A vy ještě máte poměrně dost vysoký hlásek právě, takže ten punk zní hrozně... Ječák. No ale chvíle má až roztomila. Ano. Já se musím přiznat, že jsem, když jsem se připravovala na náš rozhovor, tak jsem si teprve spojila moji oblíbenou píseň, která se hrála ale i na diskotékách. Protože dřív, to si možná někteří z vás pamatují, byly diskotéky, kde třeba byla série jakoby diskopísniček, pak byly ploužáky a pak byly nějaké jako punk rockové věci. A tam hrály Bílí ptáky. Aha, páni. Vy jste zpívala? Já ne, to zpívala bubenice. Ne, refrém. No aha, to jo. No. Takže punková kapela, která se nejdřív jmenovala? My jsme byli nejdřív Plyn. Později Dybuk. A teď Zuby nechty. A Zuby nechty stále hrajou? Stále hrajou, tak my jsme měli různý pauzičky, ale stále ještě tak hrajeme. Teď říkáme, že hrajeme na pohřbech a na svatbách a na křtech. No, tak ale to je hezký, ne? A vy už ale i solově hrajete, že jo? Občas si zahraju i solově. A najdeme vaši tvorbu třeba na YouTube někde, nebo? Určitě se tam najde něco. Jo, tak a najdeme vás pod jakým jménem? Marka Míková? Míková, tak zůstávám. Jo, dobře, jo, takže hledáme. No a teď pojďme na Damu, protože mě jste naprosto oslnila tím, že jste se teda hlásila několikrát. To jste měla teda vůli. Kolikrát jste se hlásila? Třikrát, no. Třikrát mě nevzali. Otázka je proč, tak já jsem si tenkrát říkala, že tatínek byl vyloučený ze strany, že to je ten důvod, ale kdo ví, třeba nebyl, třeba to bylo všechno ještě nějak jinak. Vždycky jsem se dostala do druhého kola, no a pak už ne.
No jasně, no tak jako už jste byla hotová herečka, byla jste princezna, tak jako to zase jako mezi ty obyčejný smrtelníky. Nešlo. No ale teda na počtvrtý to vyšlo. Na počtvrtý to vyšlo na režii dramaturgie, na Alternu, teda tehdy na Loutkárnu. A vůbec toho nelituju. Je to nádherný takový rozšíření toho mýho uměleckého světa. Ano. To si přiznejme, že ta Alterna je vlastně jako velmi dobrá katedra. Já to neříkám tak, že bych to nevěděla. Víte, to je i moje alma mater. Tak já mám velkou radost, že i na mojí škole právě byla princezna. Ale víte co, vy jste ty přijímačky nedělala úplně jako ve fyzicky normálním stavu, že jo? No, ty na Alternu ne. Ty předtím, ty na domu to ještě ano. Jo, to ale... bylo no, tak jako... No. No, to tomu neuvěříte, jak může někdo přijít k přijímačkám, jo. Teď nemyslím, že by nebyla Marka učesaná nebo ustrojená, ale ona byla... No já jsem byla těhotná, no. No, počkat, když jsem dělala ty zkoušky, to bylo v červnu a Šimunek se narodil v červenci, tak to bylo v 8. měsíci. A hlavně teď už se to tak neskrývá, že jo, teď už tak člověk přijde, je těhotný, no tak je těhotný. Ale já jsem se to snažila tak schovat pod tričkem, protože jsem měla prsa větší, takže jsem spustila to triko a dělala jsem dokonce pohybovky u Ctibora Turby. A on pak říkal, no vidíte, i tlustá ženská se může umět hejbat. No, tak to bylo. Takže vás vzali na roli tlustých komiček, jenže ono po prázdninách přišla Marka úplně štíhla. Vy jste začala studovat damu s miminkem. Se dvěma. Se dvěma? Ano, já už jsem měla dceru, která se mezi tím narodila a Šimon byl druhý. Marko, to mi řekněte, jak jste to mohla zvládnout? Já sama nevím, ale tehdy mi připadalo všechno vlastně jednoduchý a byla to součást našeho života a bylo nám veselo, vůbec to nebyla zátěž. Teda doufám, že i babičky by souhlasily. Jo, ale dětičky jste nebrala na damu. Taky tam byly, taky samozřejmě, tam. Samozřejmě. To je hrozné prostředí. Kočárku a jo, všude. Nepoznamenalo je to tam. Já myslím, že ne. Všichni říkají, že všechno v pořádku. Já mám pocit, že mě těch pár let tam na té škole poznamenalo, tak jsem ráda, že děti se tomu vyhnuli. No a během studií ale ještě přišlo jedno. No pak ještě přišlo třetí, no. Takže to bylo pak už takový jako náročnější. Ale vzhledem k tomu, že jsem nestudovala herectví, ale tu režii dramaturgie, tak hodně věcí se dalo dělat, prostě dohodnout, domluvit jasně, a tak dále. Jasně. Já se přiznávám, že marně hledám někoho, kdo studoval kolem mě, na jakýkoliv katedře, že by měl prostě tolik dětí, jako vy. Opravdu velký obdiv. Já myslím, že neznám ani jako člověka s jedním dítětem, ale dobře, no, tak my jsme byli taková ledivější generace. No, je to pravda, divočejší taková. No, takže pankerka se třema dětma začala dělat divadlo. Tak. A pak už teda jakoby ty role ve filmu nepřicházely. Pak už ne. Ale zase přišla ta divadelní práce a vy jste šla do minoru. Což možná nepražáci nevědí, je jedno z nejlepších dětských divadel. Vlastně dlouhou dobu, x desítek let, už by se dalo říct. A tam vy jste zakotvila na nějaký čas. Vlastně jak to šlo skloubit znova, to divadlo, které je náročné, s třema dětma, s manželem? Dobře to šlo, opravdu, protože tehdy tam byl ředitelem Karel Makoň a celý ten tým byl přátelský, takže já, když tam přišly ty děti, tak někam vyběhly, já jsem tam teda režírovala nebo něco dělala, pak jsem říkala, kde vlastně oni jsou? Nahoře Učendi Bonaventury. Aha, tak jsem si tam jako pro ně došla a pak se běhly a prostě to fungovalo moc hezky. Jo. Vy máte ale ještě jedno dítě, že jo? Čtyři děcka máte. Matyáš se pak narodil po 10 letech. Princezna se čtyřma dětma, jo? Ale to je normální, že jo? Čtyři děti byl jsou jeden normální. Král, měl ano. Tři syny a jednu dceru. Ne, je to obvyklý, myslíte? Já si myslím, že u princezen, tedy u králů a u královen ano. Jo, dobře, tak u nás v proletariátu tam jsme rádi, že máme jedno, že stíháme jedno. Víte, já nesmírně obdivuju kohokoliv, kdo má prostě víc dětí než jedno. Je teda s tím jedním něco dělat, ale jako znova otázka, jak se to dá všechno skloubit? Hlídají se navzájem nebo babičky fungují? No, u nás to určitě bylo všechno dohromady. Já jsem měla tedy mojí babičku, což byla jejich prababička.
takovou úžasnou ženu, která bydlela v Celetný naštěstí, takže bylo kousek, mohla jsem jet na kole z Ledeburu přes most a tam byla babička, u ní třeba byly děti. A myslím si, že jí to těšilo, že to byla taková ta babička, co se na vás podívá, řekne, pojď si dát polívku, zatím nic neříkej, až se najíš, tak si budem povídat. Mm-hmm. Takže tak opečovala každýho, kdo přišel a děti pro ní nebyl nikdy problém. No. Takže tak, no. To jste měla štěstí. No. A dětičky koukaly na svou růženku v televizi. Tak já myslím, že koukaly a koukají i ty vnoučata, no. Takže vy tam máte takovou už teďka řadu teda. Jo, jo. A děti už mají hodně vnoučat? No jako kolik vás děti je? Už mají hodně dětí, tím, jak jsou čtyři, tak je vnoučat 7. Je to tak. Jo, tak to už máte plný dům. Ano. Ale trošku nepříjemně, jenom se zeptám, ten princ, který byl na začátku, tak nevydržel. No oni někdy princové nevydrží. No, tak už. No. Vydal se na jinou dobrodružnou cestu. Jo, jo, já myslím, že se vydal ze všeho. Jistá naděje tady je, že to všechno může přejít, když se člověk nezasekne a nezačne dělat nějaký naschvály a že nakonec i ty vztahy děti, táta zůstanou hezký a jak se převalí čas, tak ještě přijdou jiný princové. Mě velmi zaujalo, co děláte pro děti v nemocnicích. A musím se přiznat, že mě to až dojalo. A je to strašně krásný vidět svoji oblíbenou princeznu, že dělá takovouhle práci, protože víte, to není jenom o divadle, to není jenom o nějakým, jakoby, o nějaký práci, kterou, jako, jasně, může to být hezká práce, ale tohle to má velkou nadhodnotu. Vy se jmenujete Loutky v nemocnici. Můžete si to najít na stránkách právě loutkyvnemocnici.cz. A přibližte nám ten váš spolek. Je to zapsaný spolek, takhle se tomu říká. Sice kolegyně říkají, že je to spolek padlých holek, ale není. To ne. Je to prostě zapsaný spolek, složený z mnoha profesí. Jsou tam muzikanti, jsou tam loutkoherci, herci, jedna terapeutka dokonce, nebo i pantomimu tvořící lidé. Každý je velice zajímavý, jsou to vlastně osobnosti. A dohromady tvoříme teda takovou velkou, já tomu říkám, rodinu, protože se prostě známe, musíme se znát, musíme si telefonovat, musíme se scházet, jinak by to nešlo dělat. Člověk tam nejde do práce, ale přichází tam, aby potěšil především, aby vlastně se naladil na tu náladu toho dítěte, který může být unavený, smutný, bolavý. A musí tam přinést právě přesně to, co je potřeba. Nemůže si tam zahrát představeně, čekat na potlesk, ale musí třeba vytáhnout malýho kašpárka nebo malýho plyšáka, nebo co já vím, a pomalinku začít rozvíjet tu fantazii a tu hru. A jak jste se to vlastně naučili vůbec, tu komunikaci s těma dětmi? Já chápu, že jako prostě dětský divadlo má nějaké jako pravidla, ty se člověk jasně může naučit, ale tohle to už je... Jako, to je zase, je to třídu, veš, přece, tam to dítě třeba má strach, je bolavý, no, říkáte. To je pravda, no. Ale tam je ta taková skoro magie té loutky, protože většina těch loutek je malých, že jo? Jo. A ta loutka je hrozně podobná hračce, takže jakmile vyskočí, tak je to, to dítě se nedívá na mě, jak mluvím, ale prostě se dívá na toho panáčka, co dělá a kam jde a proč tady přišel a okamžitě se přestane bát, protože mě by se možná bálo, nebo trvalo by dlouho, než se s kamarádíme, ale tenhle ten malinký pidižvík, ten to tam krásně otevře. A v tu ránu to dítě si veme svoji hračku, začne na něj něco říkat a už se to tak jako otevře ten prostor. Můžem si povídat, já se ptám jako, a co ti bolí, a jak se máš, a seš tu dlouho. No. Takže to funguje nejen jako terapie, že prostě na chvíli je dětem nebo pacientům dobře, ale funguje to třeba i jako takový trošku jako vyšetření, že třeba i doktor vás poprosí, mohli byste prosím zjistit to a to a to? Není to všude, tohleto, ale jsou místa, kde třeba je úplně osvícená sestra, staniční nebo vrchní, kterou to zajímá a ráda by to věděla. Tak třeba v Motole máme takovouhle zpřízněnou duši, která i napíše, zkuste, jestli pravá ručička se hejbe, jestli to jde. Takže člověk tam přichází s tím, že schválně jde z pravý strany, nebo schválně
chce, aby pohladně a teď dítě jde levou a já tam ještě na tu pravou pořád. Aha. A teď najednou se stane, že to dítě opravdu pohne tou rukou a to se pak dá předat sestřičce, že to jde, nebo barvy jsme měli. Že vlastně se nebylo jasný, jestli to dítě rozeznává barvy, tak já jsem vytahovala kufřík, jako chceš fialový nebo zelený, ať jsem to pořád měnila, fialový, a bylo jasný, že chce prostě přesně to. Takový jsou mini zázraky, které se dají využít. No. Chodíte i k dospělým? Taky chodíme jako ke starším dospělým na LDNkách, v Olomouci a v Praze v Motole a pak i do hospicu chodíme. Je to taková jako vedlejší zatím naše cesta, protože hlavně hrajeme pro děti, ale ku podivu i tady to funguje moc hezky. Já se vůbec nedivím, že to funguje, ale divím se, jak se tohle to dá vnitřně unést, jestli vnitřně pláčete třeba nad některýma osudama, no. Nebo je vám to líto. Ono to hned člověka napadne, že jo, když je zvenčí, ale jakmile tam přijdete, tak vlastně vidíte spíš ten efekt, co se stane. Jo. A to je nádherný, to, co se, že tam někdo ležel zachumlaný a najednou sedí, najednou se kouká, najednou mluví, tak prostě to je zpětně, dostanete velikánský dar, že vlastně člověk jde domů a říká si, to bylo dobrý, to stálo za to. No, takže myslím, že já vlastně tu diagnozu většinou ani neznám, jenom vím, na jakém jsem oddělení. Ale v ten moment na to vůbec nemyslím. Tam jsem prostě šťastná, že ať už ty hadičky nebo cokoliv, že někdo zafáčovaný, ale on se chechtá, on se směje, on zpívá, jo. Je to, tohle je nádherný, no. I když nepopírám, že někdy jsme tam taky plakali i se sestřičkou, protože jsme věděli, že je to fakt zlý a může se to stát a nevadí to a i v pokoji, když člověku najednou prostě se chce brečet, tak prostě má slzy v očích, no. A naopak si myslím, že i ta máma nebo táta, že cítí spíš ten člověk tady rozumí, že to není vůbec legrace. No, opravdu velký obdiv. Mimochodem, jak jste financovaný? Pochybuju, že vám pacienti dávají do klobouku. Ne, to ne. Tak my máme dárce, jako jednotlivé dárce, kterým jsme nesmírně vděční, protože bez nich by to nefungovalo. To máme fakt teď už hodně těch podporovatelů, hodně, který nám věří, kterým vlastně i posíláme zprávy o tom, co všechno děláme za ty peníze, co nám posílají. Pak žádáme o granty, i velká města, protože hrajeme po celé republice, hrajeme v Ostravě, v Brně, v Plzni, všude. Pak jsou samozřejmě i Ministerstvo kultury nás podporuje. Mm-hmm. Ale přispět můžete i vy. Nežádáme moc, stačí drobný, ale můžete. Moc děkujem, díky. My děkujeme za to, co děláte, že na to máte takhle sílu. Já se chci dostat ještě jedné věci, protože vy jste fakt jako multifunkční žena. Oni tomu říkají renesanční, ale já si nemyslím, že tohle je renesance, to je fakt multifunkčnost. Vy jste spisovatelka. Já jsem se nedopočítala počtu knížek, prosím vás. Ani já to nevím, já si myslím, že jich 16. A to vždycky jo. Spočítám a potom si řeknu, není jich víc nebo míň. No, já jsem totiž mezi 13 a 16 a nebyla jsem si jistá. A dokonce jste tento rok získala fakt jako velkou cenu, Magnesia Litera, velká tak. Gratulace. Děkuju. Jo, vidíte, princezna a umí psát. Jo. Můžete nám říct něco o vaší knížce? Tak ta knížka, oceněné? Co získala Magnesii, se jmenuje Kabát a kabelka. Je to prostě knížka trošku bláznivá, ale myslím si, že je pro malý i pro velký. Je to knížka prostě o tom, jak se setkal kabát a kabelka v době, kdy skoro nikdo z nás nevycházel ven a všichni jsme byli zavření doma, anebo jsme nosili roušky, tak tihle cti dva se potkali a tak nějak se do sebe zamilovali. A co bude dál, to si musíte přečíst. No, tak to může napadnout jenom loutkoherečku, že se kabát potká s kabelkou, rozumíte? Někoho jiného by napadlo a kabelka vykrade kabát, nebo obráceně, ale tady je láska. Jsem na tu knihu zvědavá, ráda si ji přečtu. A co píšete teď? Teď píšu, mám rozepsanou knížku o stromech, ale uvidíme. Potřebuju čas a klid, který teď rozhodně nemám. No, vy jste
psavec od malička, že jo? Mm-hmm. A někde jste říkala, že jste si psala deník. Ano, ano. Jo, tajným písmem. Ano. A už jste ho rozluštila? Jo, tak ne všechny ty stránky, mě to už pak nebavilo, protože to písmo bylo takový indiánský, obrázkový a dá to práci si tam napsat ty písmena nahoru. A taky, no prostě je to dětský deník. Ne, ale já jsem to měla podobně. Já jsem si takhle zašifrovala deník, teď nedávno jsem byla v Hořicích, dívala jsem se na ně a vůbec nevím, co jsem tam psala. A fakt by mě to zajímalo, co tam je, ale nemám šanci. Jo, takže jo. Proto se ptám, jestli vám se to podařilo rozluštit. Mimochodem, psala jste si ten deník i v době, kdy jste točila Růženku? To ne, ale myslím, že mám pár takových sešitů. Onehdy jsem si právě říkala, kde to asi skončilo. Och. Růženko, milá, ano. Udělala jste mi radost. Jsem ráda, že se z vás nestala nafoukaná princezna, která se stará jenom o nechty a o vlasy. Řekněte mi, Marko, o čem je život? O čem si tak Růženka myslí, že je život? Takovýhle, takováhle je to, otázka. To mě tak napadlo, úplně sama jsem si ji lekla. No, že jo, o čem je? Já nevím, každý den je vzácný, já vždycky se probudím a říkám si, vůbec se mi nechce vstávat. A pak najednou vstanu, říkám, je tady nový den, do prčic. Tak to myslím, že ta každodennost je dobrá. A o čem je? O vztazích. Prostě o radosti. O tom vyčarovat ten úsměv, ať už teda muzikou, ať už divadlem, ať už v nemocnici. A pak jít spát a prostě vědět, že ten den stál za to. Asi tak nějak. Jo. Děkujeme. Díky. Marka Míková.